Patriku, jak to máš ty s nějakýma ambicema kolem hokeje? Protože mluvilo se o tom, že by, ty jsi trénoval 20, dělal jsi asistenta u 20, potom se spekulovalo, že by si mohl být asistent v Jersey, potom se mluvilo o tom, že Václav Varaďa by s tebou, nebo bys dělal asistenta Václavu Varaďovi ve Spartě, Vence Varaďa podepsaný v Pardubicích, ty tady v Křesílku. Nezapomněl na tebe trochu v tom vyjednávání? Ne, určitě nezapomněl, akorát ví, jaké jsou ty moje priority zatím, ale chtěl bych říct, že já jsem mu vděčný za to, že mě dal tu šanci být u toho národního týmu do 20 let, což jsem absolutně nečekal, že bych se k trénováním nějakým způsobem připojil nebo zapojil tak brzo po své kariéře. Chtěl jsem si opravdu dát rok, dva volno rozmyslet, co mě bude naplňovat. Přišla komunikace s Vencou, potkali jsme se u nás doma s rodinou, s manželkama. Věděl, kam přesně jako na koho jít spíš, než na mě, tak ta komunikace s manželkou byla velmi rychlá a já jsem rád za to, že jsem s ním mohl být dva roky u toho národního týmu, protože mě to strašně bavilo a naplňovalo. Je pravda, že i z New Jersey hned po konci mé kariéry přišla nějaká nabídka, že by chtěli, abych se zapojil v jakýkoliv roli do spolupráce s týmem. Já jsem v situaci, kdy mám výjimečnou pozici v týmu New Jersey, že mám otevřené dveře v tom týmu pracovat a spolupracovat s tím týmem. Je to, dá se říct, ta nějaká, aby jsme tomu dali nějaké pojmenování, tak je to nějak, mají mě jako konzultanta zapsaného v týmu a mentora pro mladý hráče, což já tam, loni jsem tam byl pětkrát za rok, pětkrát za sezónu. Já jsem vlastně součástí normálně toho realizačního týmu, chodím s klukama na led, na tréninky, jsem na všech meetingách s managementem, což je fantastický. A i když třeba tam nejste těch celou tu sezónu, tak pořád vnímáte ten tým, kam se posouvá, kam se trendy hokeje posouvají, trenéři, jak pracují, tým, jak pracuje, a pro mě to je obrovská zkušenost. Tomáš Nosek, který podepsal v létě z New Jersey, přiznal, že ty jsi měl velký vliv na to, že nakonec podepsal smlouvu právě z Jersey. Čím si ho přesvědčil? Ten zájem zešel od manažéra, zavolal mě, hele, mohl by si zavolat Noskovi, máme o něj, budeme mít o něj zájem. Víme, že je nepodepsaný, hodil by se nám do týmu, hodil by se do koncepce naší hry, do tyhle ty pozice. Já jsem zavolal Noskovi a měli jsme super konverzaci a jsem rád, že se pak rozhodl, protože to nebylo u něj o penězích, ale o tom být v týmu, který vzestupuje nahoru a bude mít šanci se dostat do playoff. Já v to pevně věřím, tak jak se dostali loni, a doufejme, že se dostanou dál než do druhého kola. Měl nějaký jiný konkrétní mužstvo, že jsem musel říct, tam nechoď, pojď do Jersey? Pokud se nemýlím, tak myslím si, že LA se mu nabízelo, anebo Vegas, teď je jeden z těch dvou týmů. To dobrý destinace, a on ve Vegas byl vlastně, ne? On ve Vegas byl, ale myslím si, že to bylo LA, že měli o něj zájem, že, jak říkám, tam nešlo o ty finanční podmínky, ty byly celkem stejný a... Přebyl si pláž, tak jsem musel hodně přesvědčit. Já jsem rád, že to pomohlo, a pomohlo to i v tom předešlém roce, kdy k nám podepsal Ondra Palát a i Vítek Vaniček, o kterém jsem se zmínil už během sezóny předtím. Že by se, to je taky tvoje práce teda, jo? U obou dvou, dá se říct, a taky ta komunikace proběhla a jsem rád, protože ti kluci jsou opravdu velkou součástí toho týmu. Patriku, přemlouval jsi ještě někoho dalšího? Z těch pozitivních vlastně hráčů, z těch pozitivních přínosů, tak tři dopadly. O jeden bohužel nebyl zájem, což byl Radko Gudas letos. To si myslím, že typologicky byl perfektní hráč pro nás. Akorát, že tam potom sehrává velkou roli ty finance a na jak dlouho chce podepsat. A Radko samozřejmě využil ty situace. Měl výbornou sezónu a dá se říct, že šel za jistotou a ještě se postarat jak o sebe a o svoji rodinu finančně, tak i chtěl roky, dostal skvělou smlouvu a dobře pro něj.